Tak je po přestávce a já volám pana docenta Valenčíka. Doufám, že nám to bude fungovat. Ano, slyším. Tak já vás, slyšíme se? Ano, já slyším. Já taky, takže pane docente, dobrý večer. Vítám vás. Dobrý večer. Opět po čase na svobodném rádiu, na studiu Beta. A hned půjdeme na téma. Na Slovensku se stala prezidentkou paní Zuzana Čaputová. Nás by zajímalo vaše analýza tohoto výsledku. Včetně prvního kola samozřejmě. No, jestli si vzpomenete, ta Čaputová původně neměla kandidovat za tu jakoby liberální opozici. Narychlo měnili kandidáta, protože podle mě těm globálním manipulátorům ty volby nevycházely, tak přišli s něčím novým a udělali tomu, protože na Slovensku každý z těch politiků, kteří tam trochu znají, tak je dost diskreditovaný, takže našli úplně neposkorněnou tvář, no to se ještě uvidí, jak to všechno bude, a vyrobili tam vlastně takovou Macronku. Macron byl taky vlastně dosazený až dodatečně jako kandidát, že jo, dovole. Tak já si myslím, já jsem to komentoval nějak velmi stručně, protože jsem měl výjimečně, ale měl jsem opravdu velmi mnoho práce, tak jsem napsal jenom, že to je velká příležitost pro Slováky, aby pochopili, o co jde v současném světě. Já si myslím, že oni si pořád ještě dělají iluze, že přece jenom tam ten pohled kříž je poplatný tomu, že všechno posuzují jako svými vlastními problémy a neuvědomují si, že většina těch problémů jsou tam svým způsobem importovány. A ta cesta k jejich identitě, k pochopení toho, za co si můžou sami svými vlastními problémy a co je to, že přebírají ty problémy zvenku, tak to ještě Slovensko čeká. Já jsem tam četl takový materiál, který vypracoval pan Luboš Blaho, kde se tam píšli, že v podstatě přesně jako Macron se objevila z ničeho, byly za ní obrovské peníze, že už byl polepené Slovensko ještě předtím, než začala kampaň, takže je tam naprosto zřejmé, že to bylo připravené. Pane docente, paní Čaputová se jasně vyjádřila, že je pro LGBT, že je pro sňatky homosexuálů, pro jejich adopci dětí. A já se ptám, nemáte dojem, že to bude velmi nepříjemné pro další fungování V4? Popravdě řečeno, mě tady tohle, jak bych tak řekl, s trochu odlehčením šumafuk, mě tam zarazil jiný její výrok, který já považuji za velmi nebezpečný a který nejvíce vypovídá o tom, kdo ji tam dosadil. To je ten její výrok, že za největší nebezpečí považuje Rusko. Ano. To je ta snaha prostě za každou cenu vyvolat vojenský konflikt s Ruskem a obávám se, že přes své omezené pravomoci tak ona tomu může sloužit a v tom vidím největší riziko. Ten komentář, co jsem napsal konec konců, tak zněl asi takto, že pakliže, a podle mě to na Slovensku neprojde, se nepodaří využít jako jednoho z hráčů vyvolání konfliktu, a myslím skutečně vojenského, s Ruskem, tak pro Slováky to bude velmi užitečná škola chápání toho, o co jde. Tak já se teda jako věřím, nebo chci věřit, že se to nepodaří vyvolat ten konflikt, protože to by mělo fatální následky. Nicméně by mě zajímala ještě jiná věc, ohledně paní prezidentky Čaputové. Ona postavila tu svoji rétoriku jako boj dobrem a zlem. Pro ní je dobro Evropská unie, pro ní taková, jaká je teda. Ale moje otázka zní, co říkáte na to, že Slovensko jako první stát V4 a vůbec snad Evropské unie nepřijalo Istanbulskou úmluvu? To je podle mého velmi dobrá zpráva a návod na náš parlament. No samozřejmě, bylo to těsně před volbami a myslím, že Slovensko udělalo velmi rozumně. Bude velmi důležité, aby se
celá Vyšegrádská čtverka plus jedna, já už tam počítám i Rakousko přes všechny ty potíže tady těmto vztahům bránit. Pozitivní zpráva je, že Čaputová se chystá jako na první návštěvu do České republiky a za Zemanem osobně, což i zdůraznila, takže ona bude pod určitými tlaky, takže nemusí se stát, v lepším případě se ani nestane takovou úplně jednoduchou panenkou barvy na jedno použití, uvidíme. Tady to já nedokážu předpovědět, na to lidi neznám. No tak on ji nezná skoro nikdo, že jo. Já jsem tady se dozvěděl, že tam za ní byly peníze, tam právě pan Luboš Blaho psal takový elaborát o tom, že za ní byly právě peníze Open Society for George Soroše a další neziskovky, takže to je v podstatě opravdu taková slovenská makronka. A myslíte si, že ona by v rámci plnění svých úkolů, které dostává a bude dostávat, že by opravdu se snažila o nějakou eliminaci anebo spíš eskalaci toho napětí s Ruskou federací a vyvolávání toho otevřeného konfliktu? No, člověk, který v současné době řekne, že největším nebezpečím je Rusko, tak buď toto nemá v hlavě úplně v pořádku, anebo slouží těm silám, které se o ten konflikt snaží. Do jaké míry to byl jenom úlet, který někteří začínající figurky, které dosadili do velké politiky, tak běžně dělají, tak to bych ještě nechal na ní. Tam, samozřejmě to nebezpečí a riziko je velké, já bych byl mnohem klidnější bývale, kdyby Slovensko vedl Harabín, ale stalo se a musíme s tím počítat. Nemusí to být zase tak velká tragédie. Vrátí, ano, to jsou první kolo voleb. Pan Harabín podle slovenských politologů a komentátorů udělal chybu, že on v podstatě dělal poměrně úzkou a malou kampaň, že byl málo vidět, málo slyšet, že zkrátka byl jako upozaděný. Myslíte si, a bylo tam také jsem četl zajímavý názor, a to je moje otázka, nemyslíte si, že on byl tak jistý tím postupem do druhého kola? Tak já si myslím, že tam se rozhodující úlohou sehrálo to, jak fungují veřejná média, která prostě jsou jednoznačně prodlouženou rukou amerického deep stateu. To jako prostě tak to funguje, já nemám k tomu co dodat. Já mám tu svoji teorii, respektive já vycházím z určité modifikace toho pojetí deep stateu, kdy se pokouším ukázat, jaké přirozené spontánní procesy vedly k tomu, že to jádro současné globální moci je mnohem nebezpečnější než to, co doposud fungovalo, a zatím prostě se ukazuje, jakou má obrovskou moc, jak ovládlo i média, i akademickou půdu, i neziskovky. Všimněte si, jak všechno, co se honosně nosí slovem veřejné vysoké školy, veřejná média, nebo neziskové, co jakoby protitržní, tak je v podstatě ovládáno silami, které jsou schopny se velmi dobře koordinovat a prosazovat i naprosto neznámé osobnosti, jsou schopni se chovat naprosto unizono, ať už, jo, dříve byly noviny přece i za první republiky, že byly noviny, které byly stranicky definovány. Dneska všechny noviny píšou všechno stejné, komentované zpravodajství je přes kopírák ve všech hlavních médiích. Ten svět se z tohoto stál masově manipulovaným a znovu říkám, jestliže to u nás neprochází, jestliže u nás ta veřejnost byla schopná tomu čelit, jestliže dneska jsou z toho někteří, které lehce zmanipulovali a kterým se dostalo přízně, tak jsou z toho na mrtvici, chtěl se demigrovat a podobně, tak pokud se týká na Slovensku, tak Slovensko si ještě tím masovým procesem toho pochopení toho, o co jde, bude muset projít, k čemuž mu přeji tedy velmi mnoho úspěchu, nemyslím to ironicky. Ano, teď se vrátím k tomu prvnímu kolu. Tam bylo
vyčítáno, že ti pronárodní, protože tam bylo jasné, že jak Ševčovič, tak Čaputová jsou prounijní, takže oni tam v podstatě rozstříštili síly. Když vezmeme prostým součtem procenta hlasů, které dostal pan doktor Harabín a pan Marian Kotleba, tak kdyby tyto hlasy byly jednomu z nich dány, tedy protože byl pan Harabín víc, tak jemu, tak by byl ve druhém kole naprosto jasně on a potom to druhé kolo těch voleb mohlo vypadat úplně jinak. Nemyslíte si, že to byla chyba? No ale teďka čí chyba? Byla to chyba nebo to byla dobrá manipulace? To jako, já bych, některé věci, které jsou záměrně udělány, nelze považovat přece za úplně za chybu, že jo? Copak já mám informace o tom, že těsně před prvním kolem, po zjištění preferencí, tak se pan Marian Kotleba třikrát snažil se spojit s panem Harabínem, aby se domluvili s tím, že on by eventuálně odstoupil a doporučil svým voličům, aby volili pana Harabína, a ani jednou ze tří pokusů pana Kotleby pan Harabín nereagoval. Tak tomu já dost dobře nerozumím. No, tak on se třeba bál, že by ho to mohlo diskreditovat, já nevím přesně do toho, jak to probíhalo v jeho štábu, už vůbec nevidím, jak to probíhalo v jeho hlavě. Nepochybně tam ta obava z nějakého obvinění ze spojenectví byla. Zase chápu Kotlebu, že chtěl legitimizovat svoji pozici, alespoň tou domluvou navenek vydávanou. No tak dopadlo to, jak to dopadlo. Musíme se z toho poučit. Ano, ale já furt vidím tady příklad Německa, kdy Pegida před volbou do německého parlamentu, do Bundestagu, tak došla k názoru, že je škoda tříštit síly, odmítla kandidovat, respektive nekandidovala a doporučila svým voličům, aby dali hlas právě alternativě pro Německo AFD, a opravdu ti voliči tuto výzvu uposlechli a AFD se tam dostalo a v poměrně širokém počtu. Tak nemyslíte si, že toto je cesta, jak se těm Deep State a jejich nohsledům bránit? No asi ano. Ale do jaké míry to bylo vědomé a do jaké míry to bylo jemně manipulováno z pozadí a do jaké míry si za to můžou hlavní aktéři sami, tak to já nedokážu posoudit. Já právě taky ne, ale je mi to divné, protože já tvrdím, pane docente, a to je moje další otázka, jestliže by se takhle nemělo postupovat teď před volbami do Evropského parlamentu. U nás kandiduje neuvěřitelných 40 subjektů. To, když jsem se to dozvěděl, tak po mně v podstatě šly na mě mrákoty, protože jsem si říkal, Ježíši Kriste, to se... A většina z těch menších stran jsou na stejné, mají stejné programy a na stejné, řekl bych, vlně, jako je jediná parlamentní národovecká strana SPD, a oni ty hlasy tímto způsobem rozdrobněji, rozmělněji, takže se obávám, že se tam zase dostanou podobní lidé, kteří tam hlasovali proti České republice. No já jsem chtěl říct přesně, co jste řekl teďka vy, když jste mi to ne z ústa, ale z hlavy. To je ten model, když chceme co nejvíce oslabit ty síly, které představují alternativu vůči tomu, co té současné globální moci slouží, no tak tam nasadíme co nejvíce subjektů a tím propadne co nejvíce hlasů. A všechny volí ve stejném rybníku. Mimo jiné, ale protože ta druhá ta strana také volí ve stejném rybníku. Dneska se topka se sociální demokracií přetahuje o to, kdo bude věrněji tomu jádru současné globální moci sloužit, kdo mu víc poleze někam. A tam je taky předspáno, že jo? Tam jsou starostové, tam je topka, tam se nově vedrala se vší vehemencí petříčkovsko-hamáčkovská sociální demokracie, která myslím, že dosáhla svého historického rekordu,
v tom, čemu slouží, to je podle mě, ta její role je ostudnější, než když hlasovala před první světovou válkou pro válečné kredity, pro válečné úvěry. A samozřejmě, že tam se zespalí Bartoši, což Piráti s Bartošem, což je pro mě také zklamání, protože jsem od té strany čekal větší nadhled a větší nezávislost. A také se spolu jenom o tom, jak budou onizonost médií, jak se budou předstihovat ve schvalování největších lumpáren, jak se budou předhánět ve vytváření nepřítele. A to je prostě ta současná polarita. Ona jiná polarita není v dnešním světě. Právě teď jste řekl velkou pravdu, pane docente, jako obvykle ve věcích, ve více věcech. Ale tady jsme u toho jádra pudla, co ti sluníčkáři řvou, že prezident Zeman rozděluje českou společnost, ale ono to tak není. Tu českou společnost, a to se vás ptám, jestli to tak je, především rozdělují média, která tam jasně štvou jednoho jako jednonázorový proti druhému názoru a hlavně dělají to tyto sluníčkářské strany, včetně Pirátů, abych se tak vyjádřil. No, tak to je stejné, jako kdyby někdo řekl za protektorátu, že Beneš rozděluje Česko, protektorát Čechy a Morava na vlastence, což se dneska pejorativně říká, že jsou to fašisty a tehdejší kolaboranty. Jo? Já si myslím, že to rozhodně nebyl Beneš, kdo rozděloval tehdejší národ, takže to rozdělení z hlediska početního je velmi obdobné. To též je teď i v případě prezidenta Zemana, protože zase jsem dneska četl nějaké neskutečné bláboly proti prezidentovi právě s ohledem na výsledky slovenských voleb, tak jestli si teda hodně těch diskutérů, ale i těch, kteří jsou renomovaní, myslí, že krásná paní Čaputová jenom proto, že tak vypadá, jak vypadá, takže bude lepší prezidentka, tak se můžou krutě mýlit. Já se obávám, že to nebude dlouho trvat. Co vy na to? Tak já celkem v Čechách spíš vnímám to, že jsou vůči, kromě těch, co jsou jenom hlásnou troubou médií hlavního proudu, že jo, mediálního mainstreamu, tak ti, kteří nejsou hlásnou proudovou, a těch je většina, jak se ukazuje podle výsledku voleb u nás, tak berou Čaputovou s velkými rozpaky. To, já si nemyslím, že by u nás si kromě těch známých figur někdo dělal o Čaputové iluze. Ano, veřejnost tak. Ale i já jsem dostal hodně mailů i od našich posluchačů ze Slovenska, kteří tvrdí, že tam byly volby zmanipulované, že tam byly nějaké až stotisícové nesrovnalosti. Nicméně já jsem neslyšel, že by někdo z těch účastníků dal podnět k přešetření těch voleb. Nemáte... No, to jsou takový ty... nedají zase v tak velké množství zmanipulovat. U nás se všechno rozkecá, na Slovensku podle mě taky by se to rozkecalo. Je možný pár stovek hlasů, tak jak jsme to viděli v Kalifornii při volbách George Bushe mladšího, že jo? Tak tam patrně k tomu došlo, ale a také se o tom vědělo, také byly fotokopie těch cinknutých lístků a všechno, ale že by se to takhle zmanipulovalo, to patrně ne. Jinak víte, co jsem nejvtipnějšího četl na Facebooku, nádherný výrok, jestli vám taky neunikl. Autorem je podle mě člověk z lidu, že to není žádný. Největší agresor je Rusko. Zasahuje do vnitřních záležitostí USA po celém světě. Ano, četl. To já myslím, že to je potřeba, tak to, když se někdo vyjádří, tak udělá mnohem víc než celý mediální mainstream, protože to je hluboká pravda. Jak my začneme číst to, co se děje tímto prizmatem, tak normálnímu člověku by mělo dojít, o co jde. Pane docente, tady jsme měli ministryni Maláčovou Taťánu, která po velmi snad po 14 dnech rezignovala. Právě proto, my jsme se o tom spolu bavili, že byla nařčena z plagiátorství diplomové práce. A tady se objevily nesrovnalosti s advokátní praxí paní Čaputové
a byly tam podobné nesrovnalosti, ale jak si se to zametlo pod koberec, nezdá se vám? No tak já, co jsem o tom slyšel nebo čet, tak tam nešlo o to, že by byla plagiátor, ale že paralelně podnikala, že měla soukromou firmu, což dneska je neslučitelné se statutem, ano. Ale tehdy to údajně ten zákon ještě nebyl přijat. Aha, takže v podstatě v době, kdy se to stalo, tak to bylo legální, jo? Tak to bylo jenom v rozporu s dobrými mravy, no, ale nebyl na to přímo zákon. Tak teď bych se rád vrátil ještě k dalším volbám a chtěl bych slyšet váš názor, a to jsou ukrajinské volby. My jsme se tady taky o nich už bavili a vy jste si domníval, že velkou šanci do druhého kola má paní Julia Tymošenková. Ta se tam nedostala, okamžitě dává podnět na stížnost na regulérnost voleb, ale co říkáte tomu, že vítězem prvního kola, mě to překvapilo, naprosto neznámý člověk, řekl bych nepolíbený politikou, stejně jako paní Čaputová, k tomu se ještě vrátím, pan Zelenský vyhrál první kolo a druhé moje překvapení bylo, že se tam dostal pan Porošenko, který zpočátku se krčil hodně dole. Tak co na to říkáte? No tak já si myslím, že celé první kolo bylo o tom, jestli se tam dostane Porošenko nebo Tymošenková, s tím, že to druhé kolo se nějak zmanipuluje, takže první kolo bylo manipulováno proti Tymošenkové. Já si myslím, že jestli někdy byla manipulace, tak na Ukrajině je to skutečně nepřehledné a mohlo k tomu dojít. Uvidíme, jaké bude druhé kolo. Je to souboj gigantů, protože Porošenko je protěžován určitými silami, vlastně favoritem pořád ještě té globální moci, ano. Ale uvidíme, na jak velkou míru manipulace budou na Ukrajině schopni jít. A taky nesmíme zapomínat na normální Ukrajince, kteří také jim pomalinku dochází, o co jde. To zase není tak, že by Ukrajinci nebyli schopni vnímat svoji vlastní situaci. No tak on favorit, nebo v podstatě toho pana Zelenského udělal veliký oligarcha Kolomojský, který je známý svým, řekl bych, odporem vůči Porošenkovi. Takže tam musíme hledat možná kořeny toho úspěchu, protože taky tam do toho nalil hodně moc peněz. A mě by zajímal váš odhad toho druhého kola. Zelenský, který teda zatím má mnohem víc procent, anebo Porošenko, který je dosazován právě tou globální mocností nebo těmi globálními mocnostmi. Nedojde-li k hodně velké manipulaci voleb, ale myslím opravdu hodně velké, tak Porošenko nemá ve druhém kole šanci. A myslíte si, že by to bylo pro Ukrajinu dobře, když pan Zelenský je politikou nepolíbený? No, rozhodně je lepší být politikou nepolíbený, než ze šoustačky s politikou dostat politiky smrtelnou pohlavní chorobu. Pan bývalý prezident Klaus prohlásil o paní Čaputé, že její politické zkušenosti jsou velice skromňoučké a schytal za to od sluníčkářů a od mainstreamu šílený nadávky. Co na to říkáte? No ono zase ještě tady je potřeba vidět, co je to politika, jo? Já si myslím, že jestliže někdo se profesionálně a kvalitně a přes zraky celé veřejnosti živí parodováním politiky, se znalostí pozadí té politiky, tak se nedá zase říct, že by to byl panic nepolíbený. Akorát, že spíš nepolíbený politikařením. To je rozdílná věc. Teď hovoříte o Zelenským. Současná společnost potřebuje politiku nebo politikaření a kdo má v této oblasti šanci?
Teď jste hovořil o panu Zelenským. On právě na Ukrajině dělal ten satirický pořad o tom, o těch politicích. No ano, teď jsem mluvil o Zelenským, samozřejmě. Tak. A já jsem ale mluvil o Václav Klaus, to prohlásil, že je o paní Čaputové, že její politické znalosti jsou velice skromňoučké. No ale ona nedělala ani tu parodii. Nedělala, ne. Ona jo, čili ta se k tomu dostala prostě tak, že jí tak k tomu někdo přitáhl. Nebyl to výsledek její práce. Je to prostě dosazená figurka, jinak ji nelze vnímat. A já jako bych třeba dosazenou figurku nemyslím si, že národ si zaslouží, aby ho vedl na symbolickém postu prezidenta dosazená figurka. Ale já říkám, to je dozrávání Slováku. No musí si projít touto etapou a mimo jiné i touto skutečností bude paní Čaputová pod velkým tlakem, tak uvidíme, jak se bude vyvíjet. Uvidíme, jak se bude vyvíjet. Ano, já jsem zvědav, jak se na ní bude tvářit pan prezident Zeman, který si jasně ukázal, kdo je jeho favoritem, když pozval k sobě pana Ševčoviče před volbami. No tak on si pragmaticky vyhodnotil i z hlediska vazeb na Fica, že by bylo lepší, kdyby prezident byl Ševčovič, tak se dost zjevně, aktivismus je mu vlastní, tak se do těch voleb vmísil. Mě to nepřekvapilo, odpovídá to stylu Zemanova politického projevu. No ale zase jsem četl takový názor, že to byl polibek smrti, ale já nevím, že by Slováci brali na našeho prezidenta nějaký ohled, tak nevím, jestli to jenom nebylo zase plivnutí do tváře našeho sluníčkářského mainstreamu vůči prezidentu. To jo, to určitě to nebyl polibek smrti a ten rozdíl se mezi nimi vyrovnal poměrně dost, jo, ta návštěva přinesla nejméně 5% hlasů. No, jistě. Pane docente, ještě mě zajímalo, vrátím se teďka do České kotliny a do toho, do evropských voleb. Zajímal by mě váš názor na konkrétně na paní Kláru Samkovou. Jak se díváte na to, že ona se chce zase vehementně dostat do nějaké, a já to řeknu natvrdo, dobře placené funkce? No, já vím, že na ní jsou různé názory. Já mohu ze svého zorného úhlu říct jenom to, že to je inteligentní žena, že to je žena, která rozhodně je schopna si vypracovávat vlastní názor, že třeba pokud se týká sporu s tureckým velvyslancem, jestli se nepletu, tak byla v mnohem korektnější situaci dokonce, pokud se týká o nějaké posuzování toho sporu nadhledu, než o mnoho později pan prezident Zeman. A protože to je její žena, tak já si myslím, že ona má plné právo snažit se bodovat v politice, snažit se dostat do politiky. Mě by vůbec nevadilo, kdyby se tam dostala. Problém je v tom, jakou formou, tím, že tam vzniklo v tom příslušné části politického spektra to až přemrštěné množství stran, z nich některé jsou i poměrně kvalitní, tak to je to, co mě netěší zase. Mě taky ne, abych se přiznal. Jo, dovedu si představit kandidátku, na které by byla na volitelném místě a která by byla lepší než několik kandidátek, které nakonec všechny můžou skončit nezvolenými. Ano, z toho já mám taky obavy. Pane docente, jak se díváte na kandidaturu bývalého ministra zdravotnictví a jednoho ze tří ministrů, který se dokázal hlasovat proti povolení přeletu amerických a bombardérů NATO při agresi vůči Jugoslávie, tedy Ivana Davida, do Evropského parlamentu na kandidáce SPD. On to
od toho mainstreamu schytává ze strany zleva doprava, zprava doleva, ze zhora dolů. A přitom je to velmi kvalitní kandidát. Já jsem se velmi kvalitní kandidát, já jsem se sympatiemi k Ivanovi Davidovi nikdy netajil. Já jsem ho poznal dokonce hodně dlouho před listopadem, byť jenom epizodně, ale v té epizodě on sehrál nesmírně čestnou, kvalifikovanou a odvážnou roli. Takže já Ivana prostě mám rád a přeji mu úspěch, byť to SPD nebude mít jednoduché, je pod obrovským tlakem, jsou vyráběny určité provokace a vůči SPD. A také já pořád říkám, že SPD má pořád ještě velký prostor, aby začala fungovat jako politická strana ze vším všudy i s vnitrostranickou demokracií. Nemusí být přímo přímá ta demokracie, ale jde o to, aby alespoň nějaká byla, teď jsem to řekl takhle natvrdo. To je podle mě největší rezerva SPD. Rozhodně, kdyby se Ivan David dostal do parlamentu, tak budu rád. Já taky, a právě osoba Ivana Davida zapříčinila u některých rádoby tvářících se jako alternativa webů, přitom ale to jsou jasně protialternativní, protinárodní weby, který vyčítají právě SPD, že dala na čelu kandidátku do Evropského parlamentu právě Ivana Davida, který byl v SPD jenom chvilku, a namísto toho, aby tam dala některé lidi, kteří tam byli od samého začátku vzniku. A to je právě... Já myslím, že udělala SPD dobře, že to byl tak, který si zaslouží ocenění. Jako někdy je to tak, že kdo se podílí na tom, že tu stranu vydře doslova ze země, tak si zaslouží odměnu tohoto typu, ale nejsem si jist, zda by to bylo ku prospěchu věci. Samozřejmě, že zase Ivan David má i tím, že objektivně informoval o SPD i před tím, že přece jenom má obrovskou zásluhu na vybudování Nové republiky, která má obrovskou palebnou sílu, pokud se týká dopadu na vědomých lidí, tak je mu toto vyčítat z pozic členů SPD, tak není podle mě úplně korektní. Já tvrdím ještě jinou věc. Já tvrdím, že do Evropského parlamentu by měli jít lidi, kteří za prvé jsou opravdu chtějí zastávat tu politiku, to znamená, že SPD, to znamená, že se spojí do té frakce, která tam vznikne, už jsou domluvení ty partaje napříč Evropou od Matea Salviniho, Gerta Wildersa, Marine Le Pen přes SPD a dalších svobodných třeba z Rakouska, takže tam se zapojí, to je bez diskuze, ale hlavně ptám se, jestli je lepší, já jsem teda přesvědčen, že ano, ale jestli máte stejný názor, dát člověka na čelo kandidátky, který je kvalitativně opravdu na vysoké úrovni, než zasloužilého člena, který je kvalitativně na tom hůře. No tak rozhodně, protože tam je Ivan David, tak je ku prospěchu SPD a vůbec věcí. To o tom nemám ani chvilku pochybnost. Další taková věc, která mě zajímá, a chtěl bych vidět váš názor, co se týče těch evropských voleb, tak jak vidíte šance pánů Štětiny a Teličky, kteří si honem rychle založili vlastní strany, protože ani jeden z nich nebyl nominován na kandidátku stran, z kterých zešli. V případě pana Teličky ano, v případě pana Štětiny to byla TOP 09. Jak vidíte jejich šance? Já bych se zeptal takto. A zajímají oni dnes vůbec někoho, kromě nich samotných? Asi ne, máte pravdu, ty jsou tak profláklí, že nemají šanci. Já si myslím, že je moc dobře, že se voleb zúčastňují a že se budou moct podívat na počet hlasů, který dostanou. Dostanou, ano. Ano, já znám taky jednoho člověka, který měl spoustu příznivců na Facebooku a kandidoval do Senátu a nakonec dostal 198 hlasů. Takže no, to je přesně tento případ, kdy oni uvidí skutečnou podporu národa nebo voličstva.
Pane docente, teď se zeptám na fungování sociální demokracie. Když jsme posledně spolu hovořili, tak ještě nebyl znám výrok pana Hamáčka, který začal potom, po té tragédii, co se stalo na Novém Zélandu v Christchurch, tak začal vyhrožovat českému národu, že policie sleduje k jejich vyjádření a bude konat. Zkrátka, co jste na to, na tato slova toho předsedy ČSSD říkal? Já jsem si hned vzpomněl na norimberský zákony a na dobu Heydrichiády. Tehdy, pravda, se za to dávala buď sekerárna nebo kulka a tady oni vyhrožovali trestním stíháním. Ale co jste na to říkal, na to jeho prohlášení? No, tak já začnu úplně začátkem té vaší otázky. Vy jste řekl, co říkám na fungování ČSSD. Ano, já si nejsem jistý, jestli ten pojem fungování jakožto vztažený k této straně, jestli je na místě. To, co ty procesy, které se odehrávají v sociální demokracii a ty, které se odehrávají ve spojitosti s ní, se těžko dají nazvat pojmem fungování. Jak už jsem řekl, ta strana se snaží dohnat a předehnat zejména stranu TOP v službě těm nejtemnějším cílám současnosti, když to řeknu takhle natvrdo, ty plutokraci, která se snaží hnat svět do války a ztratili tady v tomto smyslu jakékoliv zábrany. Což se v dějinách sociální demokracie v takové míře, jak už jsem říkal, nestalo, ani když před první světovou válkou odhlasovala válečné kredity. Je to naprosto ostudné z hlediska dějin strany. Tak to zaprvé. Za druhé ten výrok, ono, když někdo spadne do takového typu politiky, tak těch blbostí, kterých se dopouští, je mnohem více. Mě napadlo něco jiného, než dělat analogii s nějakou situací po atentátu na Heydricha. Když přece, když někdo přijde někam a postřílí lidi, tak teďka varovat, ať to náhodou někdo neschvaluje, tak já bych spíš řekl, co on si myslí o lidech v naší zemi. Tady přece nikdo neschvaluje násilí tohoto typu, kromě úplného magora. Tak ke komu se obrací, nebo to považuje lidi z našeho národa za magoria, nebo možná, že si otevírá cestu, aby jednou hrozil i v jiných věcech, ale tady podle mě to varování bylo úplně mimo mísu. Já jsem potom sledoval po tom varování, já jsem i předtím jsem sledoval ty diskuze pod těmi články o té tragédii a já jsem tam neviděl nikoho, kdo by to schvaloval a říkal, dobře vám, tak muslimáci vyzabijíte lidi v Evropě, tak ať si to nikdo to neříkal. Právě proto mě to přišlo naprosto tohleto varování jak vyhrožování a mimo mísu. No však právě proto, já říkám, to bylo jeho pohrdání naším národem. Kolik je v naší zemi lidí, kteří z důvodu víry považují postřílení nevinných lidí, byť jiného vyznání, za něco správného? Kolik je takových lidí v naší zemi? 10, 20? No, rozumíte, to je mocné. To jsou lidé, kteří by se měli léčit a kteří si neuvědomují ani takovou elementární věc, jakože tímto jedině nahrávají, aby ta strana, která běžně provozuje terorismus a vraždí, tak aby v tom viděla vítanou záminku. No, ano. Já třeba jsem si hnedka všiml toho, že Erdogan, kterému nepřeji nic zlého, ale on okamžitě toho v předvolební situaci v Turecku využil a v neprospěch Turecka, v neprospěch vývoje ve světě. Ale neprošlo mu to ani u jeho vlastních voličů. Jo? Takže jedna věc je, že to bylo svinstvo ze všech svinstev největší, postřílet někoho na tom Novém Zélandu jenom z důvodu jakoby
Vendetti, jednak to okamžitě nahrálo těm silám a i to u tak pragmatického politika, jako je Erdogan, to pragmatické, myslím, v pozitivním smyslu, i on neodolal pokušení a zahrál na tu strunu, takže mu to hnedka nahrálo, čímž mě trošinku zklamal, ale ukazuje se, že ani jemu to nepomohlo, ta ztráta těch měst, včetně Izmíru, to je nesmírně významné pro vývoj v Turecku, tak tomu nepomohla. Tak je vidět, že lidi už toho mají prostě těchto her dost a teď najednou Hamáček do toho vstoupí jako objevitel toho, ty ne, abyste psali na Facebooku, že to bylo něco užitečného, no kdo by to psal? To je na tom to nejhorší. No. Ale kdyby jenom varoval, ale on vyhrožoval. To mě nejvíc vadilo. To je ubohost prostě. Ale my takových lidí tady máme i víc, co říkáte například na paní režisérku Olgu Somrovou, která se nechala slyšet, že český národ je debilní, že vůbec neví, o čem hlasuje. Teď se vracím k tomu, ona to měla ve smyslu volby pana prezidenta Miloše Zemana, a že by snad neměli mít obyčejní lidi právo volit. Ale už nenapsala, kdo by tedy měl právo volit. Jenom sluníčkáři? Nebo co říkáte na ta její slova? To bylo veřejně tohleto prohlášené? No tak si myslím, že ta její slova byla vyloženě prorocká, že se ukázalo o jak inteligentního a duchem plného člověka jsme přišli tím, že nebyl zvolen prezidentem, tím mám na mysli Drahoše, ano. Tak tím on ano, sám vystavil nejlepší vizitku tady tomuto svědomí národa, paní spisovatelce. No, já k tomu nemám co dodat. No. Já jsem si taky říkal, kde se to v těch lidech bere tohleto. Zeptám se. Opravdu neznám prázdnějšího člověka, než je Drahoš, on překvapil. Tam v něm není nic, ani gram vlastního názoru, gram schopností s něčím přijít. A když ho někdo oplakává a pozastavuje se nad tím, jestliže nebyl zvolen, no tak co k tomu mám říct pro Boha? Tam se ani nejednalo o to, že nebyl, ale o to, jak pohrdá českým voličem. Jo, že by neměli spousta lidí, že by nemělo právo volit. Já už jsem se setkal předtím s takovým názorem, že by lidé měli dělat zkoušky na volení. Protože říkali ti, co to prosazovali, když chcete mít řidičák, tak musíte udělat zkoušku. Když chcete být vyučený, třeba píst nějaký rohlíky, musíte mít zkoušku. Ale když rozhodujete o zemi, o státě, tak zkoušku mít nemusíte. Co říkáte na tento názor, který zastávala paní Somrová právě, že by měli někteří lidi směli volit, to jsou ti chytřejší a ti hloupější volit nesměli. Přičemž ty hloupější... Já bych si strašně moc bych si přál, aby se paní Somerová pokusila tuhle věc dotáhnout a aby sformulovala otázky k jejím zkouškám, k její občanské maturitě. Já bych rád věděl, jaké otázky by do takového testu dala, z čeho by zkoušela ty lidi. To bych opravdu moc rád viděl. A víte, že to je dobrý nápad. Já tam na ten její na tu její zeď to napíšu. Ať tam teda specifikuje. Napíšme to, ať dá ty otázky. Ano. Třeba bychom se domluvili na nějakých takových otázkách. Patrně by se dali rozšířit o otázky, které jsou na úrovni všeobecného základu, které nejsou tendenční, které jsou dostatečně obecné a které jsou i historií prověřené, aby třeba potom i ona prošla u těch zkoušek. No právě, ale to, jakmile se dají nějaké takovéhle otázky, tak to v podstatě popírá zásady demokracie, protože podle nich má právo volit každý oprávněný volič. A jestli je má názor ten anebo onen, to je právě ta demokracie. A tohleto si tito lidé z té pražské kavárny zřejmě neuvědomují. Nemyslíte si? Jestli třeba
jestli třeba vědí, kterým výrokem se nejvíce proslavil Sokrates jako jedna z velkých osobností v dějinách. Tak to určitě vědí, že nic to byl nevědí. Právě výrok vím, že nic nevím a sám Sokrates by asi takovýto potenciálním demokratickým voličům těžko ordinoval, jo? Třeba to by byla taková zajímavá otázka na paní Sommerovou. Tak já bych předpokládal, že tato okřílená věta Sokratova je známá i jí. No ale otázka, jestli by dokázala interpretovat v kontextu toho svého vlastního návrhu. Ano, ano, to by byla zajímavá otázka. Pane docente, vrátím se, nebo ne vrátím, ale jdeme na další téma. A tím tématem je Donbas. Na Donbasu nesměli lidé volit v prezidentských volbách. Ale lidé na Donbasu, který je ve správě ukrajinské vládní armády, tak ti vůbec nevolili, a to je zajímavé zjištění a můj dotaz na vás, ani jednoho z těch hlavních kandidátů, ale volili kandidáta proruského. Tak co tomu říkáte? No ukazuje to, jak je ta země, teď myslím Ukrajinu jako celek, jak je rozdělena. Ano. Jak ten útok proti ruskojazyčnému obyvatelstvu, to, co se podařilo historicky stmelit, jak se to rychle rozpadlo a to není jediné štěpení, které na Ukrajině začalo. Ta země bude mít do budoucna obrovský problém a důležité je, že kromě těch, kteří se přes Ukrajinu pokoušejí vyvolat konflikt s Ruskem, což z některých důvodů asi neprojde, proč ta Ukrajina to nebude mít jednoduché, protože z těch sil, které jsou alespoň trochu konstruktivní v tom smyslu, že nechtějí vyvolat válku, tak dneska Ukrajina kromě jejich sousedů na východě a jejich sousedů na západě nikoho nezajímá. Ukrajina zajímá právě dneska naše země čtverky bývalého Rakouska-Uherska, protože velká část území, včetně celé Haliče prakticky, byla součástí Rakouska-Uherska. Zajímá také, to Ukrajinu zajímá Rumunsko, které má k nám také svým způsobem blízko, ale jinak Ukrajina nikoho dneska nezajímá v Evropě a to je její problém. Tak Ukrajina se řítí v podstatě do, už dneska prý je na tom ekonomicky hůř než Moldávie, tá to už je co říct. A teďka mě zajímá ještě jedna věc. Naši mainstreamoví novináři neustále píší o tom anektovaný Krym, neoprávněná anexe Krymu. A přitom Krym jako nezadatelné území Ruské federace už přijmulo několik, ale není jich v OSN a dokonce se jedná i o tom přímo na valné hromadě OSN. Tak co říkáte na ty naše novináře, kteří furt píšou podle notiček někoho, že anektovalo Rusko Krym, když to bylo vždycky ruské území od dob vyhnání Tatarů? Já si myslím, že to referendum na to, jak byly porušovány zákony z různých stran, že to referendum proběhlo velmi reprezentativně jako referendum, které Krym měl právo uskutečnit, měl to dokonce ve svých pravidlech a ano. Ta účast byla tak obrovská, že je nespochybnitelná. To je, to se nedá srovnávat nebo by se dalo obtížně s čímkoliv srovnávat. Pro mě Krym vznikl legitimně, stal se součástí Ruska a nevidím pro sebe v tom žádný problém. Na druhou stranu, já si nepamatuju, možná, že se mýlím, ale nepamatuju si, že když vzniklo Kosovo a mimochodem uznal ho jako nezávislý stát, první český
český, jako nezávislý stát ho uznal první český stát panem Schwarzenbergem, takže nepamatuju si, že by tam proběhlo jakési referendum. Tam se to jednoznačně vyhlásilo panem Tačím a bylo to. A nikomu to nevadí. No, bylo to tak. Nejsou si jistý, že jsme byli první. Já si myslím, že jsme nebyli první. Že jsme byli mezi prvními, ale rozhodně až v určitém závěsu. Já jsem byl na jedné akci, myslím, že to bylo Mládkovo Fontes Rerum, kde Karel Schwarzenberg zdůvodňoval to, proč jsme uznali Kosovo, nebo proč on uznal Kosovo. On proto měl jeden poměrně silný argument. My jsme tam totiž měli účast naší policie při výchově kosovské policie a on řekl, že ta naše účast je tam tak významná z hlediska toho, aby kosovská policie byla dobře připravena na svoji nelehkou úlohu, že i když jemu samotnému se uznání Kosova nelíbí, tak že aby mohla tu svoji misi naše policie dokončit, takže tomu dal přednost. To není tak nelogický argument, já jsem v tom Kosovu byl potom dokonce vlastním autem a byl jsem překvapen tím, že nám všichni policajti kosovských Albánců salutovali, když jsme projížděli na rozdíl od Srbů, kteří nás pokutovali za velkou rychlost, když jsme neobjevili včas radar. A já jsem se tam potom ptal toho, kdo na Kosově hoře velel za kosovské Albánce té akci, kapitán, poměrně mladý, perfektní angličtina. A on řekl, no nedivte se, že vám salutujeme, protože vy jste tu naši policii vypěstovali, my jsme vám za to velmi vděční. Takže ono to je složitější. Asi nebylo rozumné Kosovo uznat, dneska se z toho stál Magdalenland, nebo jak bych to řekl, že jo, a tam tvrdě zatočí s každým, kdo by chtěl třeba stávkovat. Ta si udělala z Kosova svoji župu, svůj protektorát, svůj zdroj příjmu v rámci své přirozené humanity, ale už se prostě stalo a je to samozřejmě případ, který je z hlediska, pokud někoho vzrušuje otázka Krymu, tak by musela otázka Kosova vzrušovat ještě mnohem více. Přesně tak. A nikdo žádné sankce neuděloval Evropské unii. Ano, přesně tak. Vy jste zmínil sankce. Co říkáte tomu, že se Spojené státy americké rozhodly, že vyhlásí na Ruskou federaci další sankce, a to pro incident v tom Kerčském zálivu s těmi třemi ukrajinskými válečnými nebo vojenskými loďmi? Já myslím, že to je rozumné, že je potřeba postupně vybírat ta odvětví, na která budou uvalovány sankce z hlediska zákazu dovozu, protože zatím se podařilo, aby se zmátořilo pouze zemědělství a pivovarnictví a některé další segmenty potravinářského průmyslu, tak v rámci povzbuzení ekonomiky Ruska je potřeba ještě vyhlašovat další sankce. My ekonomové dobře víme, že zemi něco takového vždycky velmi výrazně prospěje. Já jsem právě si vzpomínám, jak jsme tady měli jeden rozhovor v době, kdy jste se vrátil z Ruska, že jste hovořil Povolží, ano. A že jste říkal, že vaši kamarádi ekonomové si přáli, aby aspoň minimálně 7 let ty sankce ještě trvaly. Aby se 4 roky než začnou jablka plodit. Jo? Už plodí jablka, už je to v pořádku. Pivovar zdvojnásobil kapacitu a všechno probíhá tak, jak má a ruské zemědělství po dlouhé době v historii se zase dostává na velmi solidní úroveň. Já jsem nedávno četl, že Rusko bylo minulém roce největší vývozce pšenice na světě. No a není to tak dávno, co i s Ukrajinou pšenici dováželi. Dováželi z Kanady, taky se pamatuju. Posledně taková otázka, která by mě zajímala, co se týče té geopolitické situace. Co říkáte na situaci ve Venezuele, kdy ten soud na Maduru vyhlásil, že
tam zkoumá nějaký jeho původ peněz a tak dále, ale to není důležité. Ta otázka zněla jinak. Co říkáte tomu, že přes veškerou snahu Spojených států zatím Maduro tomu tlaku odolává a jak mi napsal jeden náš posluchač, představte si, že máme posluchače i v Caracasu, tak má stále víc příznivců, kteří za ním stojí. Tak co říkáte tomu, že se to Američanům jaksi v té Venezuele nedaří? No tak není možné vést válku na tolika frontách s tak rychle se vytrácejícími se prostředky. Já si myslím, že teď nevím, jestli ten tlak na tu Venezuelu Trump odšvejkoval, aby ukázal té globální moci tomu deep stateu, ze kterému on tvrdě válčí, že on jako prezident jim to klidně udělá, aby měli radost, ale co dál, že to ať si teda odpoví ty silové složky, které jsou z části ovládány těmi strukturami, které nejsou pod kontrolou prezidentské administrativy. Ta akce podle mě byla zmaštěná. Samozřejmě tam, kde se řídí celá ta síť poskoků a přisluhovačů poskytováním inside informací, jak to dopadne, a prestižním prosazováním těch rozhodnutí, která se předem avizují, tak to je pro současnou moc v těch Spojených státech, teď nemyslím Trumpa, ale právě tu moc, kterou sám čelí, tak to je prestižní otázka, oni budou se snažit dělat cokoliv, ale je vidět, že to prostě neúplně vychází. Já jsem z tohoto hlediska velmi vděčný některým svým přátelům, kteří mě poskytují, a chtěl bych jim poděkovat, kdyby náhodou poslouchali tady tohle vysílání, za informace nezávislé, které poskytují a které zveřejňuje právě Ivan David na Nové republice, takže se prostřednictvím toho ta veřejnost u nás dozvídá, jak to je, a následně s nimi potom pracují další. To, jak zase jsme mediálně ve stínu proti tomu, co se tam odehrává, je zase neuvěřitelné. Jak byl uznávaný ten kvazi prezident, a třeba vůbec už se neřeklo, že kdyby opravdu měl být tím prozatímním prezidentem podle ústavy, tak už měl dávno vypsat prezidentské volby, což neudělal. Čili on tímto právo ztratil, že jo? On jednal proti ústavě, ale to se dneska nikde nenapíše. Nenapíše se ani to, že Německo prohlásilo, německé ministerstvo zahraničí, že už ho nemůže za prezidenta používat, protože nedostal ústavě. To já si myslím, že jsou ty nejdůležitější věci, které se dějí. Tak, pane docente, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku, ve 4:09 vám zase zavolám. A vážení přátelé, už tady nějaké SMS-kové dotazy chodí, takže teď dotazy na pana docenta, nebo připomínky, nebo názory, pouze SMS-kami na telefon 731-720-756. A pane docente, já vás teď vypnu a za 4 hodinky si zase dovolím vás zavolat. Ano? Ano, těším se. Teď já taky. Takže vážení přátelé, já vypínám telefon a pustíme si tady nějakou písničku a ve 4:09 vy mezi tím můžete psát SMSky s dotazy. Taky po přestávce a já volám pana Valenčíka. Už to tam vyzvání. Halo, halo, halo. Slyšíme se? Dobrý den. Vladimíre, to jsem já. Tak to já volám někoho jiného. Moment. Tak... Jo, zavěšuju. Jo. Poslouchám, naschle. To se tam objevilo něco jiného. Takže já volám teďka znova pana Valenčíka. Tak, teď to je. Tam jsem klepnul na Václava do Anglie. Tak ještě jednou, pane docente, dobrý večer. Slyšíme se dobře? Ano, slyšíme. Tak ještě než dám prostor posluchačům, kteří posílají SMSky a jenom upozorňují, že můžete psát jenom SMSky na telefon 731 720 756, tak
Přece jenom dám ještě jednu otázku tady ze studia. Pane docente, slyšíme se? A nám to vypadlo. Takže nám to vypadlo, volám znova. Takže nám to, jak si se nedá spojit s panem docentem Valenčíkem. Tak znova volám. Tak snad už jo, vypadlo to. Vypadlo to. Tak ještě jednou dobrý večer, pane docente. Než dáme prostor posluchačům, mě by zajímala odpověď ještě na jednu otázku. Tady, co se týče našeho soukromého, teda českého politického prostředí. Co říkáte na kandidátku do evropských voleb KSČM, kde kromě lídrině, tedy paní konečné europoslankyně, jsou tam úplně neznámí lidé. A přitom dlouholetý europoslanec, skvělý chlap, aspoň tak, jak já ho znám osobně, Jaromír Kohlíček je až na 17. místě. Chápete to? Já asi ne. No chápu, to je snaha upevňovat si moc ze strany Vojty Filipa. To je daň, kterou za to platíme svým způsobem. No. Myslíte si, že to má vliv i na to, že pan Kohlíček podpořil při volbě šéfa? No samozřejmě teď je období rozdávání prebend po skoku. Bohužel tohoto není ani KSČM prostá. No. Neznamená to, že tím pádem je nevolitelná, ale je to problém, který ten strana má, se kterým se bude do budoucna určitě dost potýkat. No právě my jsme se tady hovořili o tom, už se tady říkal minule, že ČSSD se dostává v podstatě tou svojí poskokovskou, slouhovskou politikou do nevolitelnosti. Nemyslíte si, že KSČM k tomu kráčí mílovými kroky také? No tak takhle jsou rozehrány ty globální hry a není možné tak snadno si ochočit příslušnými nástroji moci jenom sociální demokracii a přitom nechat KSČM nepoškozenou. To by se podstatná část voličů přesunula k ním, čili součástí ty hry bylo bohužel i ta snaha sehrát KSČM tuhle hru. No. To vypadáš tak, že v podstatě dneska tam nebude, jestli se to takhle dopadne, tak tam nebude jediná strana, která by se rvala za lidi, kromě SPD, která to má v programu. No, také složitá je dnešní doba a já na to říkám, že dokud lidé nepochopí, že jejich povinností číst tu dobu, snažit se pochopit, proč ta současná moc funguje tak, jak funguje, tak se nepodaří nic změnit k lepšímu. Ta současná moc má obrovskou sílu a podařilo se jí tou formou dosazování vydíratelných osob ovládnout média, bohužel i akademickou půdu a ten vzdor bude náročný, ale ta doba začne potom plodit své osobnosti, které už budou vycházet z toho, o co jde, jak brzo to bude, já nedokážu odhadnout. Zatím nás čeká období těžkých zkoušek. Čeká, ano. Já mám tady dotaz, teď už jdeme k vám, vážení přátelé, posluchači. Dobrý večer, pane Kapale. Jde mi jen o malou poznámku k našim voličům. Pan Ivan David jako kandidát SPD není nejvěrohodnější svým vzděláním a jazykovou znalostí, ale především svojí politickou, lidskou historií a především svou zaručenou neúplatností.
99% europoslanců jsou koupeni a na svém národu jim nezáleží. Do voleb vstoupili pouze pro svůj finanční prospěch. Pozdravuji i vašeho hosta, pana profesora Valenčíka, i když se všemi jeho názory nesouhlasím, ale většinou se hodně blíží k pravdě. Kdo alespoň trochu podporuje vlasteneckou politiku slušného člověka pro slušné lidi, potom je Ivan David jedinou možnou volbou, píše Pavel Sklenář z Turnova. No, napsal to hezky, já bych to lepší neřekl. Takže, pane Pavle Sklenáři, pan profesor Valenčík. Já jsem jenom docent, jo? Docent Valenčík. Aby potom někdo neřekl, že nepřímo zneužívám tituly, to se taky ano, může stát. To se taky, ano, stává. Takže napsal jste to dobře, já jdu na další otázku. Ze současného pohledu se jeví přání Lišáka, Zemana, Guaidovi k vypsání voleb jako škodolibost, píše Lubomír Ajmut, náš spolupracovník. No, tak se... já jsem měl jiný názor. Mně se nelíbilo to, co Zeman udělal, a nehledal v tom vyšší logiku, spíš si myslím, že to bylo v situaci, kdy prostě to Zeman pod tlakem musel udělat, kdy se rozehrávala určitá hra, o které on sám si třeba myslel, že nevyjde, ale ten tím, že legitimizoval třeba pozici Petříčka, který obešel řádnou proceduru, pokud se týká toho trapasu s uznáním Guaida, bylo dobře, že se do toho Zeman zapletl. Mně připadalo si, že dělá pod tlakem. Ano, o tom jsme už hovořili, že dělal pod tlakem. Nicméně je taky, ale na druhou stranu, pane docente, pravda, že on Guaidovi kromě jiného popřál, aby co nejdříve vyhlásil ty nové volby, a to on neudělal. No tak byla to taková lehká potvrzenost, ale já znovu říkám, bylo rozhodující, čemu Zeman v té chvíli aktuálně posloužil v tom procesu, který běžel. Ano, dobře, další otázka. Dobrý večer, pane Kapole a pane docente Valenčíku. Aeronet pustil další jedoslinu, cituji. Na Roberta Vašíčka praskla informace, že se v roce 2012 sešel s největším americkým neokonem, bývalým šéfem Světové banky, Paulem Wolfowitzem, na setkání s bývalým guvernérem České národní banky Miroslavem Singerem. Takovou kvalifikaci prostě Jiří Kobza nemá. A tak musel být na kandidáce do EU nahrazen právě Vašíčkem. Všechno to najednou do sebe zapadá. Američtí neokoni potřebují infiltrovat za pomoci českých politických stran pro americké evropské zájmy pro Evropský parlament. Tak to si vedení SPD vykládá vlastenectví. Můžete říct panu Vašíčkovi něco bližšího? A já to nevěřím, je ale dobré se o tom bavit. Prima večer, Martin z Prahy. Já si myslím, že je dobré, že tady tohle náš posluchač nebo váš posluchač zaregistroval. Ta anomálie toho chování Aeronetu je pro mě překvapující. Takhle se chová médium, které v tom nějakým způsobem výrazně zainteresováno, a to i za cenu, že ztrácí svůj a vytrácí se pohled na ně jako na nezávislé médium. Nechápu přesně, co tou hrou Aeronet sleduje, ale už to, jak interpretovali to jednání SPD, na kterém byl Ivan David a jeho odchod, tak už to jevilo určité známky přehnanosti a anomálie. Ano, Aeronet uvádí vyložené nepravdy, co se týče Jiřího Kobzy, a to, co tady píše náš posluchač Martin Praha, uvedu na pravou míru. Jiří Kobza sám uved na svém bloku nebo na svém Facebooku, že on se dohadoval s vedením SPD, konkrétně s Tomem Okamurou, a že netrval na tom, aby byl na kandidáce do evropských voleb, protože, jak říkal Tomio Okamura, a to říkal mně osobně, role Jiřího Kobzy ve sněmovně jako stálého zástupce sněmovny v Radě Evropy je prostě nenahraditelná. Takže... Jednak, kdyby těch odchodů ze sněmovny, těch jakoby sehraných, to by nepůsobilo dobře ani na imidž samotné strany. Přesně, no? Takže, tak. Jako tam je to logické.
ale tam je spíš zajímavé, za koho konkrétně ten Aeronet kope, koho z těch stran, které se natlačili do, na jedno místo, jak už jsme o tom mluvili, tak koho z těch stran podporuje. Já jsem to zatím ještě nevyčetl, se přiznám. Ale taky se přiznám k tomu, že tu věc nesleduju tak systematicky, protože jsem měl opravdu velmi obtížnou dobu, kdy radostně obtížnou. Dostal jsem úkol, který mě za velmi důležitý, ale nemohl jsem se plnohodnotně věnovat sledování věcí. Tak Aeronet už při svém vysílání na tom svobodném vysílači prohlásil, že podporuje národní demokracii Adama B. Bartoše a ty vazby jsou tam zřejmé i z toho, že právě Adam Bartoš, B. Bartoš, z národní demokracie panu tomu Anonymovi vydává knihu. Nějakou, jeho napsal nějakou knihu a tomu vydává. Takže je tam podpora národní demokracie. No, ale ono to stejně moc nedává logiku, protože Aeronet zatím za to dost zaplatí svým image a ten zisk bude minimální, jo? Protože za to opravdu ten Aeronet získá velmi málo z hlediska toho, co by si asi přál. No, uvidíme. Pane docente, on už ten kredit ztrácí delší dobu, vzhledem k tomu, že už to jsou třetí volby, před kterými se Aeronet i lžem, lží a manipulací obouvá do SPD se snahou poškodit. První byly krajské volby, potom to byly tak čtvrté už, potom to byly parlamentní volby, byly to komunální volby a teď to jsou volby do Evropského parlamentu. A podle Tomia Okamury se v sněmovně, v kuloárech, kde jsou i poslanci z toho bezpečnostního výboru, tak se tam hovoří neoficiálně, že Aeronet je nasazen BIS. Je to možný, no. Takže vykazuje určité morfologické znaky této hry. Nevím, nakolik má BIS právo hrát takovéto hry, za to, že není v rozporu s jejím statutem, no ale možná, že někdo čučkaře do téhle hry stáhl. Přesně tak, já jsem o tom přesvědčený, nehledě na to, že bezpečnostní expert, bývalý vysoký policista Jan Skalický, náš pravidelný host, tvrdí, že inkognito u nás v době elektronického spojení není možné, že do dvou minut vědí, by věděli, kdo to je a co to je, kdo to je a zač a takhle. Takže to je jenom to, ta anonymita všech lidí, který na Aeronetu působí, je zarážející. Nejenom pan VK, ale i paní pozorovatelka a pan administrátor. Ani jeden ten člověk není známý pod svým vlastním jménem, na rozdíl od všech poctivých alternativních nebo alternativců a vlastenců, kteří vystupují pod svým vlastním jménem, ale i tváří. Takže i to by mohla být jedna z indicí, nemyslíte? No, je to možné. Já jenom říkám, že jsem narazil na to, že se mě chování Aeronetu začalo jevit jako anomální. Nešel jsem potom, nemám přístup k těm informacím, které by mě objasnili, proč tomu tak je, ale to chování je až příliš anomální, až bych řekl i z hlediska, pakliže by tam byla ta role, o které jste mluvil, tak i z tohoto hlediska je to dost čučkařské chování, když to řeknu takhle. Ano, on to pan prezident dobře říká. A co se týče pana Vašíčka, pro pana Martina z Prahy, tak pana Vašíčka já vůbec neznám. A možná, že se sešel, nevím, co to je za člověka, jenom jsem se doslechl a zase je to z druhé ruky určité informace, ale protože to nemám ověřené, tak o tom nebudu hovořit. Nicméně, pokud já vím, tak na druhém místě kandidátky je poslanec SPD pan Hrnčíř a pokud by lidé neuvěřili dehonestační akci Aeronetu a pana VK,
a dobře by volili, tak by se tam dostali maximálně podle mého názoru dva lidé, tedy pan doktor David a pan Hrnčíř. Takže asi takhle bych k tomu věděl. Ale jinak znova opakuju, pana Vašička vůbec neznám, nikdy jsem s ním nehovořil, nikdy jsem ho neviděl, ani nevím, co to je zač a co dělal dřív. Nemám o něm žádné informace, budu se na něj ptát. Tak to zprávám stejně. Stejně, přesně tak. Jdeme na další otázku. Dobrý večer všem. Na protievropském kolbišti se objevila zajímavá postava. Thierry Baudet s poměrně tvrdým postojem vůči EU. Mohl by pan Valenčík říct nějaký svůj názor k tomuto člověku? Děkuji a hezký pětek večera, Marian K. Severní Morava. Nemohl, protože vůbec jsem to jméno nezaregistroval. Ani já ne. Já jsem to někde četl. Já se omlouvám posluchačům, ale já opravdu nejsem schopen sledovat všechno. Mimo jiné už protože 25. března, to je vlastně minulý týden, jestli to správně počítám, tak ano. Tam jsem všechny síly, co jsem měl těch pár dnů předtím, nasadil na přípravu velmi významné akce. To bylo reprezentativní beseda k budoucnosti penzijního systému. Musím říct, že to bylo velmi silně obsazeno a průběh byl velmi dobrý. Já jsem byl jedním z vystupujících, ale byli tam i další významné osobnosti. Probíhalo to na velmi vysoké úrovni. Byl tam třeba i Martin Potůček jako host, Jarda Samek z odboru, který se tou problematikou zabývá, ale ta akce proběhla velmi zajímavě a myslím, že byla mnohem zajímavější než nějaké oficiální diskuze, které jsou dané problematice věnovány. Tím jenom chci říct, že mě zajímají i tyto věci a jako člověk, který má přece jenom omezený čas v prožívání dne a který je pořád plně zaměstnán ještě pedagogickým procesem, tak ne všechno vím a tím se posluchačům omlouvám za to, že ne na všechny otázky jsem připraven odpovědět. Já jsem na tom podobně stejně. Já mám taky strašně málo času. Já jsem si vždycky říkal, že budu v důchodu, budu mít času dost a nemám, je to naopak. Ale jméno Thierry Baudet jsem někde zaregistroval, ve Francii se tam nějaké tabuluje, ale abych se o to blíž zajímal, je mi líto, pane Mariane, nevím o něm, až budu mít čas, tak se na něj budu moci podívat. Tak další dotaz. Vážený pane Vladimíre a pane Valenčíku, nic na tomto světě není věčné, možná se jednou vše politicky změní k lepšímu. Kam pak zalezou takový Hamáčkové a jemu podobné kreatury? Ptá se paní Marie. Ale tak v pohodě dožijí. Otázka je, jak se s tím budou schopni smířit. Znám spoustu lidí, nebo takhle ještě to řeknu, pro mě bylo hrozně poučné, co se odehrávalo, když skončil federální parlament. Někteří lidé se s tím smíří úplně bez problému, neměli žádné. A některé to znamenalo většinou nejenom politickou, ale i fyzickou, že se s tím nebyli schopni smířit a během 2 let zemřeli tu na infarktu, na rakovinu žaludka a bylo to velké množství lidí z různých politických stran. Takže jestli je někdo aspoň trochu normální člověk, potom dožije v mnohem pohodověji, než kdyby zůstal v politice a jestliže už někdo někomu z politiky hráblo, tak se o něho postará příroda. To je poměrně jednoduché. A každý sám si rozhodne o sobě tím, jak to bude prožívat. Ano, je to pravda. Znám taky lidi, kteří, když vypadli z politiky, tak jim spadnul velký kámen ze srdce a jiné lidi taky znám, kteří se s tím nemohou nikdy smířit, protože to cítí jako osobní prohru, ale on to je jenom další úsek života. Já to takhle vidím. Asi tak, asi víme, ke komu máme úctu z těch dvou typů lidí. Ano, ano. Další otázka, dobrý večer, promiňte, že píšu po druhé, ale teď jste mě pěkně naštvali. Nepřímo vy dva, ale to, o čem mluvíte, to myslíte skutečně vážně, že se někdo odvážil vypustit z úst takové zvratky, že bychom měli dělat zkoušky na voličství neboli zkoušky na svůj vlastní názor?
Stačilo, že ten VK Vožrala Kalousku vyblil, že by venkov neměl mít volební právo. Ještě chvilku a za chvíli nám tu zase mohou vlád hákové kříže. Omlouvám se za tato slova, ale toto mě skutečně naštvalo. Lubor Pešek z Brna. Pane Lubore, to jsme si nevymysleli my, to tvrdí paní režisérka Olga Somerová. Ale on to tak píše, on nás nepodezírá, no, že by jsme si to vymysleli. Spíš se pozastavili nad tím, jak až kam to může dojít. No, já jsem taky z Brna, takže to chápu, ale opravdu z některých věcí si člověk musí dělat legraci, protože to je nejúčinnější odpověď na blbost. Jo? Některé věci jsou projevem takové blbosti, že na ně nelze reagovat nějakou seriózní argumentací, protože to je pod úroveň té argumentace, která by byla na místě. Ano, přesně, on to říkal trošičku u jiné příležitosti, ale Jan Werich. Pokud se hádáte s blbcem déle jak minutu, hádají se dva blbci. Jo, to, no tak Werich, ten to uměl říct. Krátce, výstižně, že jo. A jinak paní Olga Somerová je velmi významnou feministickou, řekl bych, činovnicí, feministka až na půdu, takže se tomu není co divit. A pane docente, co říkáte tomu, že tyhle ty feministky dneska už na západě, jedna učitelka se tam takhle ozvala, že ona nebude nikdy mít děti, aby nezatěžovala planetu. Co tomu říkáte? No tak asi to, že pak, že to je vzdělaná dáma, která chce poučovat celý národ, tak je u ní předpoklad, že by byla to své dítě schopna také vychovat. Teoreticky se bavíme, že jo? Ano. Tak si asi neuvědomila, že to, čím ona ošetří planetu nenarozením jejich dětí a jimi vychovanými dětmi, tak bude obsazeno dětmi jinými. To, že žena tak bystrého rozumu tady tohle nepochopila, tak k tomu nevím, co dodat. No to je právě to vymývání mozků těch, protože feminismus byl zase výmysl. Mě překvapuje, jak někteří lidé, já jsem některé věci od paní Soberové četla, oni se dají číst, to není zase úplně, ale jak v těchto věcech se někteří lidé dokáží nechat zmanipulovat, to mě vždycky bude udivovat, no, asi je to možné, ale stejně mi to překvapuje. Já o těch, vemte si jenom jednu věc, jenom teďka, no, tady máme to feministické hnutí, nějaký ženský feministický hnutí, který lobuje za přijmutí Istanbulské smlouvy, i když víme, co to je zač, už jsem tady měl několik pořadů s panem Zdenkem Chytrou, s Jirkou Kobzou, který to přednášel právě na Radě Evropy. Takže víme, že se nejedná vůbec o to zachování práv žen vůči násilí, protože to máme už zakotveno v našem právním řádu, ale tam se jednalo úplně o něco jiného. A tyto ženy, feministky, tak ty se za to strašlivě bíjí. Strašlivě bíjí za to, aby jim mohli někdo, pokud tedy vůbec děti mají, to nevím, ale aby jim mohl někdo, nějaká neziskovka, ty děti bez jakéhokoliv rozhodnutí soudu odebrat. No. Neuvěřitelné. Je to smutné. Já jsem teďka zažil ve své prostředí několik takových událostí, kdy ten člověk jeví několik atributů současně. Ztratí schopnost komunikovat, ztratí už schopnost vůbec argumentovat. Jo? On už jenom paušálně obviňuje. Prostě. Ten člověk je fašista, já jsem fašista a když se zeptá, v čem konkrétně si může nějaký výrok fašistický, že však dobře víš, to nebudu říkat, nemám čas, ale jsi fašista, čili kádruje, uráží a sám sebe považuje za nositele těch nejskvělejších myšlenek. Tak takovému to opravdu vymytí mozku došlo u několika lidí, ne tak vzdálených ode mě, nebo se kterými jsem dokonce třeba pracoval, který jsem znal hodně dlouho. Častěji jsou to ženy, to bych zase nerad, aby to někdo pochopil jako moji narážku proti ženám, říkám to jenom jako fajn,
jako fakt, ty jsou častěji vybírány jako objekt manipulace, ale asi to funguje, no, je to smutné, ale funguje to. Ano, ta manipulace, já jsem tady měl kdysi pořád o tom, jak ty globální mocnosti, nový světový řád, jakým způsobem, co pouštěl do světa dlouhodobě, a samozřejmě jedním z nástrojů, jak oblbovat lidi, je i feminismus, protože oni si ženy jsou v podstatě ty feministky, které se, jsou takhle vymité, tak oni jsou v podstatě sami proti sobě, jo? Protože oni se vyčlenují z toho důvodu, proč na světě nebo na zemi existují jako ženy. A je to trapné. A není to, tam jsou další věci, například, co říkáte, pane docente, tomu, že Aeronet ve vysílání svobodného vysílače tvrdil, pan VK, že my dneska všichni žijeme v Matrixu a jenom po použití ayahuasky se dopracujeme k reálnému vidění světa. Chápete tohle to vůbec? Já teda říkám, to už je úplná ujetina. No je to pakárna, je to pakárna. Já na tyhle věci pochopitelně nevěřím. Já taky ne. Tady nám pan Marian K. doplňoval, Thierry Baudet pomalu přebírá voliče Chertovi Wildersovi. Je to představitel nizozemské pravice. Ještě o něm asi uslyšíme. Hezký večer, Marian. Máte pravdu, já jsem něco podobného četl. Taky už o tom, ale abych se přiznal, tak jsem to moc jako nestudoval, takže uvidíme. Podívám. No to je fajn, že se dozvíme taky něco nového. Nemusíme jenom si myslet, že říkáme moudra, já mám vždycky radost, když se dozvím něco, co jsem předtím neznal, takže děkuju za tuto informaci. Podíváme se na to oba, pane docente, já to taky asi podívám na toho člověka. Tak tady mám takový návrh, že by měly být volby jen pro ty, kteří platí daně, neboť ty peníze politici utrácí. Žádní studenti, ti, co pobírají dávky, nezaměstnaní a tak dále. Tak co si myslíte k tomuto názoru, pane docente? No, když už by se řešila tato otázka, tak bych se přimlouval za to, aby to bylo řešeno alespoň tak, jak je řešeno vyčlenění osob zaměstnaných a nezaměstnaných, čili rozhodně bych z toho nevynechal ty, kteří se připravují na povolání. Můžeme si myslet o současných studentech cokoliv. Já určitě jsem znepokojen s některými jevy, se kterými se setkávám, a říkám to těm studentům velmi otevřeně, v čem se mě jejich přístup nelíbí, ale rozhodně bych studenty o právo účastnice voleb, jako ty, kteří se připravují na budoucí povolání, tak bych jim neodjímal. To považuji za nelogické a nesprávné. Tak já bych se přiznal, pane docente, tak já považuji za nelogické a nesprávné jakkoliv omezovat právo volit. Protože... No tak, tam byla otázka doložené patrně právním rozhodnutím, opakované neplacení daní, tam já bych měl problém zdá to jednoznačně odmítnout, protože pořádek musí mít, a kdo se metodicky vyhýbá placení daní, případně se dopouští jiného poškozování té pospolitosti, kterou by si sám sobě chtěl potom ve volbách vybrat. Já si myslím, že tam lze zvážit to, jakým způsobem se na tu jeho účast ve volbách dívat. Řekl jsem to velmi kulatně, ale nezamýšlel jsem se nad tím, jo? Nemám na to úplně vyhraněný názor. Já jsem už se s ním setkal, takže já jsem přesvědčen o tom, že to, co jste říkal, tak to máme ošetřeno v našem právním řádu. Teď momentálně naše vláda jednala, a snad to dobře dopadne, o tom, že u žen z rozvedených, kdy bývalí manželé neplatí výživné na děti záměrně nebo neplatí vůbec, tak že by měli dostávat od státu
to výživné jakoby náhradní s tím, že stát si to potom od těch lidí vydobíde sám a je to zakotveno v právním řádu jak exekucemi, vězením a tak dále, tak dále. Jedním z těch možností je třeba, že se těm lidem sebere řidičský průkaz, aby nemohli jezdit autem. A dneska to je pro člověka automobilového velký trest. Takže já si myslím, že i ti, kteří neplatí, tak v podstatě se přiživují, tak tady jsou jiné zákonné možnosti, než aby se popíralo zákonné právo svobodné volby. To potom, jakmile bychom k tomu, pane docente, si myslím, při jednou sáhli, tak už by se to zase na sebe začalo nabalovat, podobně jako se uznáním registrovaných partnerství homosexuálové, dneska už těch Bůh ví co. A měl bych z toho docela strach. Já tvrdím, že právo volit je pro každého svobodného člověka, protože a dokonce i vězni mají právo volit. Takže tohle bych asi ne to. Asi jo, asi máte pravdu. Tak ten tady u paní profesorky feministky, je to hezké, je to přirozená obrana přírody proti rození debilů. Takový názor může mít jen zaplacený idiot, který má v palici vákuum, píše Jaroslav. No samozřejmě paní režisérka naštvala hodně lidí, tak my jsme se o tom už bavili, tak já mám další otázku. Já bych osobně paní režisérce a jejím přátelům nebránil v tom, pokud cítí, že by neměla jít k volbám, ať tedy nejde, Lubomír Alimut. Já nevím, jestli paní režisérka chodí k volbám. Asi chodí k volbám a volila pana Drahoše, tak když tak se dneska nemusí. Dotaz. Pan prezident Zeman se před časem, pane docente, vyjádřil, že by se přiklonil obdobně, jako to má mnoho států v Evropské unii, k volbám povinným. Jak se vidíváte na povinnost jít volit? No, to je taky zajímavá otázka. Nemám připravenou jednoznačnou odpověď. Spíš si říkám, že v situaci, kdy politické strany zneužívají situace a vzájemně se od sebe učí ty špatné věci, neučí se vzájemně od sebe ty dobré věci, napodobují se v těch špatných věcech a vydírají voliče s tím, že buď nepůjde volit, nebo bude muset volit některou z těch stran, tak mně nepřipadá jako úplně efektivní nutit člověka chodit do jídelny, kde mu nabízejí jenom jídla, ze kterých se mu dělá šoufr. Já mám názor stejný, i kdybych řekl jinak. Vlastní zkušenost, já jsem za minulého režimu nechtěl jít volit, protože jsem to považoval za zbytečné a protože mě pod sankcemi, já jsem dvakrát nebyl u voleb, dostal jsem pokutu a takovýhle věci, jednou dokonce za mnou přinesli urnu až domů. A pak jsem říkal, tak já je nebudu tak drážit, tak jsem tam chodil volit, ale dával jsem tam čistý bílý papír. Zkrátka jsem nevolil ty kandidátky. Protože i tehdy tam byly plenty, sice se na ty voliče dívalo skrz prsty, no ale já jsem byl asociál, takže já jsem si to klidně mohl dovolit. A to by dopadalo stejně, si myslím, kdyby se teď uzákonila povinnost volit, že by tam ti, kteří nechtějí volit, byli donuceni jít a házeli by tam prázdné papíry nebo jinak znehodnocené kandidátky, anebo by tam psali vulgární nápisy. No a oni by potom mohli přivíště další sankce. Já mám zase jinou zkušenost, že můj kamarád, kterého jsem už dlouho neviděl, ale začínali jsme spolu hrát šachy, seznámil mě s ním jeden spolužák ve třídě, Honza Šabata, tak za to, že nemohl, že dělal propagandu, myslím, to bylo před volbami roku 72, právě jít a hodit čistý lístek, tak dostal několik let vězení, což mu poškodilo zdraví a já jsem to považoval za něco naprosto
nepochopitelného pro mě, nesprávného a podobně, protože to navíc byl velmi chytrý kluk, který rozhodně byl z hlediska politického přesvědčení, nebyl dokonce ani to člověk, který by nějak myslel pravicově, co se ukázalo potom i po listopadu. Jeho tátu jsem poznal až potom, po listopadu. Tak to jsou takový perverzity, povinně k volbám asi ne. No. A zejména v současné době, to jako kdyby jsme přijali zákon, že povinně stanovíme politickým stranám, že musí nám naservírovat stravitelnou kandidátku, že jo? To já bych si taky přál, abych mohl říct, ano, tady mám kandidátku, to jsou lidi, kterých si vážím, který budí důvěru, který něco dokázali, který nejsou prázdní, který dávají záruku, že se konečně věci začnou měnit k lepšímu, no ale která strana to dala? Zatím strany ty nejlepší lidi vyhazujou, a to buď přímo za velkého pokřiku, anebo polotajně tím, že prostě nedávají na kandidátky, no tak to by, že by povinný volby něčemu lepšímu pomohli, o tom já teda opravdu pochybuju. Já taky právě, taky tomu pochybuju. A navíc já vždycky vyznávám maximální svobodu. Já mám právo volit, ale mám svobodu se toho práva vzříci. Takže... Asi ano. Tak, tady... Dobrý večer, pane Kapale, pane Valenčíku. Co si myslíte o tom, že dneska vláda Andreje Babiše přijala jednohlasně usnesení, že Česká republika přijme 200 až 238 žadatelů o azyl z Německa? Ptá se Anna B. Tak. To Merková chce utéct k nám po toho postudě, co tam udělala? Ne, oni se chtějí Němci zbavit těch nejhorších. No, čili ne žadatelů Němců, jako který by utíkali z Německa před uprchlíkama, ale ty takzvaný uprchlíky, ano, jo? Ano, žadatelů o azyl asi těch uprchlíků. Jinak můžu vám říct, pane docente, ale i paní Aně, že stále dál přibývá Němců, kteří si kupují nemovitosti v České republice s tím, že utíkají do relativně svobodného a čistého světa před tím, co se děje v Německu. Já jsem se shodou okolností tento týden bavil s takovým jedním člověkem z Berlína. A on říkal, že už se tam nedá žít. Tak není to podobnost čistě náhodná, pane docente, z období před druhou světovou válkou, kdy k nám po nástupu Hitlera utíkali do exilu Němci? No tak myslím, že to je takový trošku zkratkovitá analogie, protože tam nemyslím, že by to byla úplně ta trefená analogie, ale spíš bych tu analogii viděl jiné věci, že k nám dlouhodobě směřuje velmi silný imigrační proud z Holandska, Holanďanů. Ano, Holanďani taky, ano. Ano. A já si myslím, že je všechny, kteří sem chtějí přijít žít a respektovat zákony, tak jsou vítáni. To si myslím, že by mělo platit obecně. Ale současně musí platit to, že všichni, kteří sem jdou právě proto, aby destruovali naše zákony, tak těm se musí ten stát postavit vahou toho státu. A to platí i o těch imigrantech, protože pokud by je ten, tak zaprvé mě se to nelíbí, že to ta vláda odsouhlasila, protože to už odmítl i prezident Miloš Zeman. Že já jsem to ještě nečetl. To já taky ne, já jsem to taky nečetl. Jestli to není zase nějaká, to může to být dezinformace. Já bych může, já jsem to dneska taky nečetl, nevím. Musím se na to podívat, je to pro mě nová informace, ale každopádně prezident Zeman prohlásil, že my nemáme přijímat žádné uprchlíky, protože se jedná o ekonomické uprchlíky, nikoliv o uprchlíky před válkou. V podstatě v Sýrii válka. No ale tady to je strašně důležitý pojem a já bych s tím nesouhlasil. Já možná někoho naštvu, ale mě by nevadili ani ekonomičtí uprchlíci, ekonomičtí v tom smyslu, že chtějí pracovat a chtějí využít toho, že naše trhy nabízejí větší výdělek než jejich země a to i za cenu, že třeba
tím přitvrdil v konkurenci na trhu práce. Takto jsou většinou definováni ekonomičtí uprchlíci. Já se přiznám, že takový uprchlíci by mě zase nevadili. Já se bojím těch, kteří neprojdou dostatečnými prověrkami na bezpečnost, kteří nám budou nuceni pod nátlakem, kteří se chovají pohrdavě k vyznání našich občanů, kteří se považují sami za něco privilegovaného, přestože jejich intelektuální úroveň objektivně je podstatně nižší a kteří odmítají i tu normální intelektuální soutěž, jo, mezi lidmi. Tak to takových uprchlíků já bych se prostě bál, já bych z nich měl strach, nebo z nich mám strach. Rozumíme si. Samozřejmě, já právě vycházím z toho. Ale ten, kdo sem chce jít pracovat, s tím, že to bude dělat levněji, než ten, kdo si zvykl za to, že za flákárnu mu budou dávat nějaké peníze, a v tomto smyslu je ekonomický uprchlík. Kdo chce, aby žil ve stabilní zemi, jejich stabilita té země závisí na tom, jak budou fungovat zákony té země, tak ten se přiznámě nevadí, ani když bude fialovej. Jo? To... Ano, pokud by se choval tak, jak se chovat má, pokud by pracoval tak, jak má, pokud takových tady lidí máme spoustu, jenomže podle informací německého ministerstva práce, tak z 1,5 milionu migrantů, kteří tam přišli v té největší vlně, mají jich tam 1,5 milionu, tak pracuje 0,8% a z toho ještě polovina musí být na místech pro ně speciálně vytvořených. To znamená ne užitečných, ale v podstatě to je pracovní místo pro pracovní místo, kde mu dávají plat. Takže... Ale i tak se to vyplatí. Jo? Toto je zase to poslední. I na to by měl ten stát mít, aby pomohl. Jo? Je potřeba uchovat pracovní návyky. Ale já, pokud se týká té informace, o které mluví ten pán, já bych se pozastavil na jinou věc. Jestliže někdo řekne, máme jich tady moc, těch uprchlíků, tak musíte nám s některými pomoct, tak bych řekl, tak dejte ten seznam, ten Schindlerův seznam, nebo ten seznam, co tady ta paní Šojdrová vytváří už půl roku spod tu tváře a furt se ho nedáří vytvořit, jo, tak dejte sem seznam těch lidí a my se zeptáme, kdo jim tady povolil být, kdo je okamžitě ze země, pokud neprošli těmito prověkami, který úředník to byl, jak byl potrestán, to nejdříve odpověste a pak se budeme bavit o tom, jak si vzájemně pomáhat, ale naše pomoc v Německu může být jedině tím, že my musíme podpořit ty, kteří správně upozorňují na to, že je potřeba respektovat německé zákony. Je blbé, když to říkáme my Němcům, ale Německo je momentálně v situaci, kdy dozrálo až do této podoby, což je samozřejmě absurdní. Proto já jsem se spíš ptal, když se řekl, si přijmeme uprchlíky z Německa, jestli se má na mysli Frau Merkel, až bude utíkat z Německa. Ne, paní Anna B. to vysvětluje, jsou to žadatelé o azyl, kteří teďka žádají o azyl v Německu a Němci je chtějí přešoupnout k nám, aby jsme je tady taky nějaké měli, aby je nemuseli dát, ale oni nežádají u nás, oni žádají v Německu o azyl. No ale tak Německo musí přece se rozhodnout, jestli jim ten azyl dá nebo nedá, no. Ty bezpečné podmínky nebo ne. Já tomu nerozumím. Oni se s nimi nechtějí zabývat, tak řekli 280 nebo kolik jich pošleme do České republiky, ať se s nimi zase. Ale jak nechtějí zabývat, tak nestíhají? Nevím. Jestli nestíhají, tak musí přijmout zákon o tom, jak omezit ten počet žadatelů, aby stíhali. Prostě to je zásadní zájem země, aby přežila. To my přece nepomůžeme tím, že budeme Německu napomáhat porušování vlastních zákonů jejich země. To bychom Německu ublížili. Jestli máme být solidární, tak můžeme maximálně napomoci Německu, aby samo respektovalo svoje vlastní zákony. To je jako, to se dostáváme už na úroveň nějakých úplných absurdit. Ale ono to tam absurdní je, protože si je popsáno
a oni ani nemají ponětí, kde se nachází 400 tisíc uprchlíků. Vůbec nemají ponětí. A co udělali s těmi úředníky, kteří za to zodpovídají? Pane docente, já nevím, já nejsem německá kancléřka, nevím, co s nimi udělali. No, ale tak se to musí, tak se naše strana musí ptát, jestliže s tímhle souhlasila, zeptali jsme se jich na to, dostali jsme přijatelné vysvětlení. Já jsem o tom... Pomáhat našemu sousedovi, pomáhat země, se kterou chceme mít dobré vztahy, aby ta země sama porušovala svoje vlastní zákony, no to je přece něco hrozného. No je. To je jako kdyby můj kamarád začal fetovat a já mu pomáhal tím, že mu budu zhánět prostě návykové látky, no to je něco podobného. Přesně tak. Za první, co musím mu pomáhat, aby se zpamatoval a začal se chovat svéprávně. Já tu informaci jsem se dověděl taky až teďka, taky jsem to dneska ještě nikdy nečet, tak nevím, jaké tam jsou souvislosti, ale jestli žádali o azyl a oni mi ho tam nedali a že to šoupnou k nám, no tak my bychom je neměli přijmout. A jestli je vláda přijme, tak jak jste říkal, dělá Německu medvědí službu. Přímo poškozuje tu zemi. Ano. Já si dokonce nejsem jistý, jestli to nemůže mít nějaké právní konsekvence pro ty lidi, kteří by zneužili své pravomoci tímhle způsobem. Tak to by potom byla vláda, jak říkal, tady píš psala paní posluchačka, tak to jednomyslně přijala vláda. Já jsem to nečetl zatím dneska ještě. Ale mám tady poslední otázku přímo na vás. Ještě jednou dobrý večer. Kandidáti na rektora, pánové Leichmann a Bareš, tvrdí, že hnát mladé lidi na učňáky je návrat do minulosti. Co vy na to říkáte, pane docente? Ptá se Martin z Prahy. No, tak na to mám poměrně jasnou odpověď. Že největší zločin je dělat učňáky z univerzit. Učit je tomu, co by měli zvládnout studenti lepších učňáků. Nad tím by se paní kandidáti na rektory měli zamyslet. Právě. Přesně tak. Já když to dneska vidím, tak tomu ani nechci věřit, co se děje. Takže, pane docente, máme po 9. hodině. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Jak jste viděl, zájem byl veliký. Omlouvám se, prosím vás, těm, které jsem nestačil přečíst SMSky, protože vás bylo hodně, ale pamatujte si ty otázky, až tady bude pan docent příště, tak jim můžete položit znova. A nebo jiné. Takže, pane docente, díky, že jste si na nás udělal čas a přeji, ať se vám ve vaší práci daří. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří poslouchali, a dokonce i těm, co se mě naštvá, že se za mě za nějakou dobu nebudou třeba zlobit, že jsem to myslel opravdu ku prospěchu věcí a poctivě. Jasný. Takže dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl pan docent Valenčík a já teď vypínám tak telefon a my si tady pustíme písničku. A musím vybrat nějakou kratší. Tady si dáme Jaromíra Majera a šímu studiu, tedy studiu Lípa Ivetce Richtaříkové. Takže Ivetka, jestli nás poslouchá, po písničce to předám.